Je Zidan průměrný trenér? Na to si odpovíme v dnešním videu a více se podíváme do minulosti, kde se Zidan vzdělával jako trenér, kdo ho nejvíce inspiroval a jaké jsou jeho taktické prvky. Zároveň by mě zajímalo, jestli je pro vás Zidan top trenér nebo pouze ten průměrný. Váš názor mi dejte vidět do komentářů, já jsem Práša a vítám vás u nového videa na Fotbal TV. Zároveň, kdo chcete sledovat naše podcasty, tak už vyšel rozhovor s Matějem Oravcem, slovenským fotbalistou působícím v americké MLS, takže na podcast s ním se můžete podívat na našem druhém účtu Fotbal Podcast, odkaz je v popisku. Zinedine Zidane bude navždy uchován v našich památkách jako fantastický individuální fotbalista s výtříbeným talentem. Jako klíčový hráč Realu Madrid a francouzský reprezentace. Jako vítěz mistrovství světa i lidi mistrů. Zkrátka jako fantastický fotbalista a opravdová legenda fotbalové historie, která navíc odešla na vrcholu jako opravdový král. Nicméně čas, kdy nastupoval v Juventusu, Zidana ovlivnili v jeho pozdější trenérské kariéře. Tři roky totiž nastupoval pod Marcelem Lipim v letech 1996 až 1999. Zajímavé je, že Zidan není jediným záložníkem z tehdejšího týmu, který se stal později manažerem. Jména Antonio Conte nebo Didier Deschamps vám určitě taky něco řeknou. Ještě aby ne, když se jedná o mistra Premier League nebo Serie A v prvním případě a mistra světa v tom druhém. Zidane podobně jako dva výše zmiňovaní také skončil jako trenér a to velice úspěšný. Jeho rekordy s Real Madrid netřeba nějak víc přibližovat. Bohatě stačí, když vám řeknu, že se mu povedlo něco, co se nikdy nikomu předtím nepovedlo. Vyhrál Ligu mistrů třikrát v řadě a to si myslím, že mluví úplně za všechno. Lipy změnil všechny tři, což potvrdil i sám Zidane, který po vítězství mistrovství světa ještě jako hráč v roce 1998 s Francií dostal otázku, co se nejvíce naučil od přestupu z Bordo do Juventusu? Jeho odpověď byla, hodně jsem zlepšil svou mentální sílu, za to musím poděkovat Lipimu, řekl Zidan. Mezi Zidanem a dvojicí Conte de Champ byl ale přece jenom rozdíl, zatímco Zidan byl technicky famózní fotbalista a jeho úkolem bylo vytvářet šance, střílet góly, tak Conte s Dechampem měli defenzivnější roli a starali se o odebírání míči soupeři. To ale ani zdaleka neznamená, že by se Zidan nemusel starat o defenzívu. Lipy o něm řekl: Zidan je moderní číslo 10. Když ztratí míč, okamžitě začne napadat soupeře a snaží se ho aktivním pressingem získat zpět. Právě on byl jako hlavní hvězda, tak je příkladem pro ostatní, že na hřišti se nesmí nikdo ulevat a všichni musí makat na 100%, vzpomíná Lipy chtěl od svých hráčů maximální nasazení a jinak tomu nebylo ani u Zidana, který byl sice hlavní hvězdou týmu, ale škola Lipyho ho mentálně připravila na pozdější trenérskou kariéru, protože už věděl, jak moc pozitivní dopad to může mít na celý tým, když maká i ta největší hvězda. Vzpomíná na to i sám Zidan. Lipy ve mně probudil něco, co jsem nikdy předtím neznal. Až pod ním jsem pochopil, co to znamená pracovat pro tým předtím, než jsem dorazil do Itálie, tak byl pro mě fotbal primárně o tom, abych se užíval a bavil se. Až v Turíně jsem ale pochopil, co to znamená touha vyhrávat a co všechno pro toho musí to musíte obětovat, vzpomíná Zidan. V rychlosti se přesuneme o dvě dekády dopředu, nicméně v lednu 2016 přebíral Zidan první tým Realu Madrid po neúspěšném Rafu Benitézovi, samozřejmě jako trenér. Předtím dělal asistenta Ancelotimu a hlavního trenéra rezervního týmu madridského celku. Nicméně mužem, na kterého se zapomíná, respektive se o něm vůbec nemluví, je Antonio Pintus. Kondiční trenér, který trénoval ještě samotného Zidana, když hrál pod Lipim v Juventusu. Od svého příchodu do Madridu toho Zidan příliš nezměnil. Do týmu vložil Casemira, který mu dal tolik potřebnou defenzivní stabilitu a výsledkem bylo pět čistých kont v sedmi vyřazovacích zápasech ligmistrů. Jak moc je podle vás důležitý Casemiro pro Real Madrid? Berete ho jako klíčového hráče, nebo si myslíte, že je nahraditelný a klidně by tam místo něj mohl hrát někdo jiný? Dejte mi to vědět do komentářů. Zidane je často kritizován za to, že to není úplný taktický vizionář a nemá speciální systém, který by dokázal ohromit fanoušky nebo i fotbalové odborníky podobně jako to má třeba Guardiola nebo Sary. To je ale jedna z věcí, kterou se naučil od Lipyho. Zbytečně nepřehltit své fotbalisty nadbytečnými úkoly, ale naopak jim dodat více volnosti. Stačí si poslechnout, jak o taktice mluvil samotný Lipy. Samozřejmě musím dát svému týmu několik důležitých rad a taktických pokynů, ale nemůžu očekávat, že během zápasu budou přesně plnit každý můj taktický pokyn. Když trénujete hráči, jakými jsou Zidane, Del Piero nebo Christian Vejry, nemůžete očekávat, že budou dávat goly přesně tím způsobem, jakým chce trenér, řekl Lipy. Následně na to navázal jednoduchou zprávou konkrétně k Zidanovi. Žádný trenér nenaučí Zidana nic po technické stránce. Tyhle slova si vzal Zidan k srdci a možná i proto ví, jak pracovat s nejlepšími hráči na světě. Hráči jako Ronaldo, Modrič nebo Kroos nepotřebují desítky různých úkolů. Jsou individuálně dostatečně kvalitní a samostatní, že dokáží rozhodnout zápasy prakticky jenom oni sami. Potřebují pouze nasměrovat jako tým, jako celek a dodat od trenéra několik konkrétních rad k týmu, proti kterému hrají. Poté už pouze stačí hráče dostatečně namotivovat a hlídat, aby makali dostatečně tvrdě, no a neposlední řadě hráli s maximální intenzitou. Zizu tohle ví ze všech nejlíp, sám byl individuálně fantastický fotbalista, takže dokáže ty největší hvězdy pochopit. Samozřejmě tímhle systémem by nemohl trénovat menší kluby, protože tam potřebuje úplně jiný přístup, ale pokud mu dáte opravdu světové hráče, tak Zidan už ví, jak s nimi zacházet, aby z nich dostal úplné maximum. Klíčem u těchto fotbalistů není je naučit hrát fotbal nebo je zlepšit technicky, ale naopak je připravit mentálně a psychicky z nich udělat silné muže, který ustojí i ty největší a nejtěžší okamžiky před obrovskou porcí tlaku. Na druhou stranu je pravda, že od doby, co se Zidane vrátil zpátky do Madridu, tak se více soustředí na týmovou taktiku a stabilizování týmu defenzivně, ale to vychází i z toho, že v týmu neměl Ronalda a chyběl teda opravdu rozdílový hráč. Zároveň je potřeba zmínit, že jeho kondiční trenér Pintus se přesunul do Inter Milan, kde tým převzal Antonio Conte, další hráč tehdejšího Juventusu. Ziran teda musel hledat jinde a volba padla na Gregoryho Duponta, který byl součástí týmu Francie, který v roce 2018 vyhrál mistrovství seta. Mimochodem znovu dnes zmíníme jeho bývalého spoluhráči z Juventusu, tentokrát Didier De Champa, který právě Francii tehdy trénoval. No, respektive trénují pořád, ale vyhrál s nima i to mistrovství Seta. Není náhoda, že všichni tři trenéři spolu nastupovali pod Lipim, ale zároveň dnes vyznávají taktiku, ve které je velice důležitá defenzivní stabilita a vychází ze zajištěné obrany. To mají všichni tři trenéři velice podobní. Není to proto náhoda, že i Real Madrid je velice silný defenzivně a v letošní sezóně inkasoval nejméně gólů z celé La Ligy. Dokonce méně než defenzivní mistři z Atletika Madrid vedení impulzivním Simeonem. Každopádně to není žádný šok. Pokud se podíváme na celkové statistiky pod Zidanem, tak vidíme, že patří k trenérům, pod kterým příliš gólů nepadá. Zvlášť během druhého angažma bez Ronalda, jak můžeme vidět na grafice, méně už jich padlo pouze pod Lopetegim, pokud se budeme bavit o posledních deseti letech. Na druhou stranu ale zase můžeme vidět teď v druhém obrázku, že minimum gólů také inkasují. Minimálně v porovnání se Solarem a Lopetegim. Ono, co si budeme povídat, Zilan nemá nejlepší celkový statistiky, což je vidět i zde, ale podstatné je, že jeho tým dokáže zabrat v těch nejdůležitějších momentech a Zizuje dokáže psychicky i takticky připravit na ty nejdůležitější zápasy. A proto také vyhráli Ligmistrů třikrát v řadě, což se nikdy nikomu předtím nepovedlo. Dokonce ani dvakrát. Oni to dokázali třikrát. Takže asi chápete, jak moc důležitý a složitý to bylo. Zakončil bych to tak, že Zidan je sice francouz, ale díky působení v Itálii má v sobě kousek Itala. Ten italský kus vidíme právě v důrazu na defenzívu, kterou v sobě Zizu bez má. Tímhle videem jsem chtěl trochu poodhalit práci Zidana, o kterém se sice hodně mluví, ale o jeho taktických prvcích nebo způsobu práce, kde se inspiroval, jsem toho příliš nenašel, takže by tohle mohla být menší ukázka pro ty, kteří si doteď mysleli, že Zidan měl pouze štěstí, skvělé hráče a je to průměrný trenér. Proto jsem chtěl tímhle videem ukázat, jak Zidan pracuje, a z mého pohledu to teda v průměrný trenér v žádném případě není. Naopak ho považuji díky práci s top hráčema k elitní smetánce světových trenérů. Jaký je váš názor na práci Zidana? Jak ho vidíte jako trenéra? Vy dejte mi to vědět do komentářů a klidně si ji rozepište co je podle vás u ní pozitivní a co zase se vám u ní tolik nelíbí nebo respektive co se vám tolik nepozdává. Zároveň pokud chcete poslouchat i naše podcasty, tak je můžete sledovat na našem druhém účtu Fotbal Tradiční Podcast, odkaz na ní máte v popisku tohle videa. Já vy, se chcete sledovat naše streamy v uzavřené skupině s fotbalovým manažera, tak momentálně je velkov obod první, máme za sebou půlku soutěže, ale teďka přišlo zimní přestupový období, já jsem koupil Lemara, Zileho, takže uvidíme, jak dopadne druhá polovina ligy, druhá polovina tabulky, zároveň jsem postoupil do vyřazovací části ligy mistrů, Vilko teda skončil jenom v evropské lize, ale čeká nás velice zajímavý boj jednak o titul v Bundeslize, kde to máme společně s Bayernem, kde budeme bojovat o první místo, a pro mě teda Liga mistrů, pro velká Evropská liga, takže kdo nesledujete na našeho manažera, tak můžete, protože teďka jsme třeba jeli pětihodinový stream ve čtvrtek. Takže, takže tak, jeden tam bomby a streamujeme často, takže dorešte za náma taky. No a zároveň nás můžete podpořit i nákupem fotbalového merče, ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.